come together today because měří pouhých 154 cm, ale žádný drobeček tedy rozhodně není. Jen si prohlédněte ty bicepsy. Závidět může kdejaký chlap. Od roku 2007 cvičím, to znamená roky a roky tréninku a vlastně potom 4měsíční dieta opravdu drsná, abych se zbavila prostě veškerýho tuku. To je opravdu jen velmi stručný popis toho, co vás čeká, pokud jste se právě teď rozhodli stát se kulturistou. Obzvlášť pro ženy je příprava na takto významné soutěže prý velmi náročná. Je to minimálně 6 piv denně, je to tak? Rozhodně. Někdy přidám třeba i 2 navíc, aby to opravdu jako jsem pojistila, že to bude dobrý. To je pochopitelně vtip. Důležitá je každodenní dřina. Karolína má doma podporu. Také manžel v minulosti vyhrál titul mistra světa a byl druhým nejmladším, kdo takovou trofej získal. Hned po Arnoldu Schwarzeneggerovi. Já jsem vlastně přesně tady toho úspěchu dosáhl v roce 2010 a pak ještě v roce 2011, takže vlastně teďka jsme taková rodina mistrů světa. A jestli přemýšlíte, jak asi budou vypadat jejich děti, tak i v tom už prý mají jasno. Doufám, že se nám narodí něco aspoň s břišákama. Karolína si teď přidá od soutěžení na chvíli pokoj. Jirka by ale svou ženu rád dohnal a chystá se na prestižní soutěž profesionálů Mistr Universe. Martin Kočárek, Televize Nova.